Vítám vás na druhé části našeho jarmarku. Nyní je čas na druhý chod. Dílna hlasové interpretace textu. Dobrý podvečer, vítáme vás i my, kteří jsme si tento druhý chod připravili pro vás, hlasové interpretace textu, nebo také recitace, nebo také přednesu. Víc slov netřeba, protože už teď to není ani půl hodina skluzu pro další kolegy po nás z pořady, takže si to užijte a pokud by někdo měl touhu tleskat, tak vydržte až nakonec. Jednotlivé texty jsou propojeny, takže snažili jsme se z toho udělat jakýsi celek. Děkujeme. Vysoko na boru, v divokých skalách, sedí kamenná pana, majíc na klíně rozešitou košili. Každého roku o Velký pátek, když v kostele pějí pašije, udělá kamenná pana na té košili stech. Co rok jediný stech. Až udělá poslední, až bude košile došita, zhyne vše, co pod sluncem a nastane soudný den. Ohromný balvan skalní trčel pod rozvalinou Počtínského hradu v šumivém proudu divoké orlice. Prostřed řeky čněl v šumivém proudu vlny. Litým měřil včas jarních přívalů nebo na podzim, jak stoupala voda. Někdy se kámen zarděl, to z důlku na jeho povrchu přelila se rudá voda a stékala, řinula jako potůčky krve po jeho bocích. A tu se lid lekal, nebo ta zardělá vláha věštila zlé doby, vojnu, hlad nebo mor. Věky už stál ten balvan v šumivém proudu orlických vln, než i jemu měl kdysi nastat den. Přijde straka, kámen rozkube a tu nastane v Čechách bída. Přitrhneť nepřítel do země a s ním útisky lidí a zlé nemoce. Tak zněla stará věštba. Roku 1866 podnikali na Počtínském panství nějakou stavbu. Poněvadž byla potřeba hrubého kamene, dal správce statku kámen pod starým hradem prachem roztrhati. Staří lidé litovali omšeného balvanu a nevěštili nic dobrého. A hle, nedlouho poté vtrhli Prusové do země. A každý teď viděl, že co předpověděno se splnilo. Straka rozklubala kámen. Správce se straka jmenoval. Byla vojna a zlá nemoc pak také přikvačila. Všechno jen do času. I svět, i jeho divy přestanou. Za dávných, dávných časů stál nad kostelem, tam, kde město Kostelec, velký, krásný kostel. Na jeho věži visel zlatý zvon. Jenže kostel, věž i zvon propadly se do země, když lid příliš hřešil. Kostel se opět zaskví na svém místě nad údolím.
A zlatý zvon se opět rozhlaholí, ohlásí nový zlatý věk. Nežli však čas ten nastane. Oseje vítr za řekou strán, borové mlází tam vyrazí a vzroste v temný les. Až krajní borovice toho lesa uschne a její kořeny zetlí, přijde černá svině, vyryje její kořeny a vyryje pod nimi ten zlatý zvon. Jenž z místa svého, kde se propadl, bude putovat dlouhou podzemní poutí až ke kořenům toho starého stromu. Co rok jediný steh. Až udělá poslední, až bude košile došita. Budou bouře, budou boje, až krev kolébkami poteče. Ale nakonec bude České království uvedeno v mír a mečky kort budou odpočívat v pokoji. To se vyplní, až růžové keře od okraju růžového paloučku rozrostou se po celém paloučku. Tehdy přijde sedm králů a ti smluví na paloučku mezi růžemi svatý věčný mír a bude dobře v naší zemi. Vysoko na boru, v divokých skalách, sedí kamenná pana, majíc na klíně rozešitou košili. Alois Jirásek z různých pověstí. Darwin. Četl prý romány, když si chtěl odpočinout. Vyžadoval však, nesmí mít smutný konec. Když se s takovou knihou setkal, vstekle ji hodil do ohně. Ať je to pravda nebo ne, já tomu ráda věřím. Při svém zkoumání tolika oblastí a dob viděl tolik vymřelých druhů, takové triumfy silných nad slabými, tak mnoho pokusů o přetrvání, dříve či později marných, že aspoň od fikce a jejich mikroměřítek měl právo očekávat happy end. Tak tedy nezbytně. Paprsek spoza mraků, milenci jsou opět spolu, rody usmířeny, pochyby rozptýleny. Věrnost odměněna, ztracené statky získány zpátky, poklady vykopány. Sousedé litují své neústupnosti, dobré jméno je navráceno. Chamtivost zahanbena. Staré pany vdány za ctihodné pastory. Intrikáni. Posláni na druhou polokou. Padělatelé dokumentů schození ze schodu. Smutcové dívek se řítí k oltáři. Sirotci našli domov, vdovy jsou ochráněny, pícha pokořena a rány zhojeny. Marnotratní synové pozvání ke stolu. Kalich hořkosti vylit do moře. Kapesníčky promáčeny, se zemi usmíření. A všude zní zpěvy a hudba. A pejsek Fido, co se ztratil hned v první kapitole, ať zase běhá podobně a radostně štěká. Vyslava Šimborská, překladu Vlasty Dvořáčkové, radost. Jaroslav Durych, úsměv. Když se rozkládá všecko pod očima smrti,
zaštká země o milost. Nebude žít věčně. Dost je zcužována, mnoho snese a cítí. Někdy ji unaví být hrobem stále otevřený. Tolik květů vysílá, tak se jí chce svítit a hřát, chce být krásná. Stýská si jí podoba, kdy byla rájem a nemůže se dočkat obnovení. Země prý jest s kořátkou pekla. My chodíme po střeše pekla. Stromy a květy rostou na střeše pekla a země nosí toto peklo ve svém srdci. Marně nad ní svítí duhy a teskno jest slavíku zpívajícímu v dubí o neznámé blaženosti. Ale třeba rozklad, smutek a hoře je strouchem země a rouchem lidí. Přece i zvápna, sazí, únavy a beznadíné žízně proráží tklivý úsměv života. Nezničitelná naděje tak krásná, že i příšery ji šetří, poněvadž i ďáblům se stýská při pohledu na její tichou chudobu. Když je zdaleko domů, když čas dusí a dousí, když už se zdá, že není na světě ničeho a že svět je přeplněn unavenými příšerami, přece na některém místě se zrodí chvíle ticha. Chvíle zázračná a neuvěřitelná. A na tomto místě, v té chvíli ticha, něco vykvete. Ať už jako sen, jako duha, jako znamení, že div stvoření není dosud ukončen. V takových momentech se rodí úsměvy, které potkáváme. Zachraňují nás před smrtí hladem, před smrtí hanbou, před úpalem i zmrznutím. Až se hrozíme, uvážíme-li, že jsme si takové úsměvy nezasloužili, neboť každý smutek zemi něco vyčítá a země, sama zmučená, unavená a se smrtí zápasící, které jsme stížili její zápas svou výčitkou, jako umírající matka se k nám obrací ještě s překrásným, hrdinským a bolestným úsměvem. Jaké jsou její úsměvy? Úsměv květu na zemi, který nedbá, že bude zašlápnut. Úsměv studánky, která zapomněla, že do ní bylo plivnuto a neví, že do ní bude pliváno. Úsměv cizího dítěte na ruce chůvině, o kterém nevíme, co znamená a proč svádí oči dětské k nám. Jako bychom dítěti mohli něco říci, něco dáti. Jaká může být i příčina, že se cizí dítě na nás zahledí jako na tajemství a my se pak v tomto úsměvu vzhlížíme jako v podivném zrcadle, ve kterém vidíme všecko. Vše. Jenom ne sebe a svou bídu. Úsměv dívčí jest navoněn dechem květu rajského i květu hříchu. Dívčí úsměv jest tajemný obřad, nedovolená svatba. Jest sladkou věrností neznámému milenci, věrností snům. Jest výzvou, na kterou lze odpovědět až po smrti, poněvadž jest zapotřebí životů dvou. Pozemského a posmrtného. Jest důkazem nesmrtelnosti duše, neboť na všecko budeme muset odpovědět a žádný úsměv se nestratí. Úsměv unavené stařeny, která k nám jakoby náhodou vzhlédne od své práce, si nejčastěji a nejpřirozeněji vykládáme jako úsměv matčin poslaný z dálek hrobu. Úsměv neznámého psa, který nás potká a ničeho si nežádá, jen poznává, že setkání s námi jest mu důvodem k prosté radosti. Jest nám obnoveným slibu, že i my dojdeme milosrdenství.
Toto jsou úsměvy osob a věcí neznámých, které od nás neočekávají dočasných zisků a výhod. Úsměvy rozumem nevysvětlitelné, které patří pouze nám, a jen nám byly určeny a poslány a správně došly. Nejkrásnější a nejčistší almužny života, kterých člověk nikdy nemůže odplatit, poněvadž úsměv jest darem nejvzácnějším a nejspanilejším, jehož obsahem jest pouhá duše. Si jednoho dne řekli. Jak pak si asi žijí naši sousedé? Budeme se na ně podívat. A hned se všemi svými ženami a dětmi vypravili na cestu do vedlejší vsi. V téže době si však lidé v té vedlejší vsi taky řekli. Jak pak si asi žijí naši sousedé? Budeme k ním na návštěvu a přesvědčíme se. A tak se také se všemi svými ženami a dětmi vypravili na cestu. Mezi oběma vesnicemi, asi tak v půli cesty, byl hustý les plný divé zvěře. Lidé z první vsi i lidé z druhé vsi se s opatrností tomuto lesu vždy vyhýbali. A tak i nyní. Lidé z první vsi na cestě do druhé vsi les obešli z jedné strany. Zatímco lidé z druhé vsi na cestě do první vsi les obcházeli z druhé strany. A tak se stalo toto. Když lidé z první vsi dorazili do druhé vsi, zjistili s překvapením, že v ní nikdo není. Že jsou v ní totiž jen oni sami. Zatímco lidé z druhé vsi se v téže chvíli v první vsi divili té samé zvláštnosti. Když se ti první vesničané v té druhé vsi a ti druzí vesničané v té první vsi dost podivili. Pozbírali, co se dalo, naložili to na uloupený dobytek a do uloupených vozíků a vypravili se na zpáteční cestu do svých domovů. A stejně jako cestou na návštěvu, tak i nyní cestou z návštěvy se oba zástupy vesničanů minuli při obcházení lesa. Jaké bylo překvapení těch i o něch, když dorazili ke svým stavením? No, když se dost podivili, zavedli ti i oni dobytek do chléva, hodiny pověsili na stěnu, potraviny uložili do spíží, sudy do sklepů, rozestavěli postele, stoly, lavice a skříně. Viděli všechny hadry a hrnce a dál žili ve svých vesnicích, tak jako dosud. Když jste ráčili usoudit, že jsem trestu hodna, tedy si ho podstoupím. A šla klidně s muži. Lidé vybíhali ven, mnozí ji litovali, ale Bára si žádného ani nevšimla a veselé kráčela ke hřbitovu, který ležel nedaleko lesa u obecní pastry. Otevřeli malou komoru, ve které byly složené kosti a máry a přáli jí, Pánu tě to opatruj. Pak odešli domů. Z komory bylo malé okénko jako dlaň, kterým bylo vidět do údolí a na les. Bára přistoupila k tomu okénečku a dívala se dlouho ven. Smutné musely to být myšlenky, které jí hlavu probíhaly, neboť slza za slzou padala z krásných očí na brunátnou tvář. Výše vystupoval měsíc, jedno světlo za druhým hyslo. Tišej a tišej bylo kolokolo. Přes hroby kladly se stíny vysokých jedlí, jež uzdi stály.
Nad krajinou znášely se lehonké mlhy. Jedině štěkot a vytí psů přerušovaly noční tichost. Bára se dívala na matčin hrob. Připomínala si osamělé mládí, nenávist a opovrhování lidí. A poprvé cítila všeho toho tíži. Poprvé ji přišla na mysl myšlenka, kéž tu matko vedle tebe leží. Myšlenka rodila myšlenku, jeden obraz stíhal druhý. Objímala v duchu krásnou Elšku a na lesní stezce vykouzila ji obrazotvornost vysokého ramenatého muže s ráznou tváří v mysliveckém poděvu. Umírněná se konečně odvrátila od okén. Mlčky zavrtěla hlavou, rukama si zakryla tvář. Padla s hlubokým ozdechem na zem, plakala a modlila se. Umírněná vstala a chtěla si lehnout na Máry, když tu u okénka zaštěkne pes a hrubý hlas se ozývá. Báro, spíš? Byl to Jakub a Lišaj. Nespím, táto, ale budu hned spát. Proč pak jste sem přišel? Já se nebojím. Dobře, tedy děvče, spí. Já budu spát zde, vždyť je teplá noc. A otec ulehl s Lišajem pod okénko. Spali dobře, až do rána. Božena Němcová, divá Bára. Karel Šuptans, ze sbírky Český orloj, úryvek z března. Večer si zpíváš, ráno se tě bojí. Jdi, ukroj chleba, schody utři chvojí. Třás se ti hlas stál na posledním schodě. Kousek dej ohni, kousek ulom vodě. Večer máš křídla, ráno si jak vězeň. Včera byl únor, dneska už je březen. Slíbil jsi mi bryčku, slíbil jsi mi koně. Nespěchej, zhasnu, půjdeme si pro ně. Maminka, ty a já zapřáhnu pro tři, lipovým mlíkem pod pěnkým po tři. Dám půl světa, že nás ani hromy na nebesích nechytí. Leží, leží snílci brokly, na smrt zabití. Zatáhni okna, zima se spléká. Hedva pod hrdlem a krycárková zrcadla jí nastavují úzkost. Stoch sotva dýchá. Je pozdní březen, svátek patan. Kdo z Jakobínu uřízl si prut, metl si z domu po celý rok štěstí. Ves už halý kříž a strojí smrt holku do bledých hadříků. Je postní neděle, pohontní drabanti, rasy a byřici už píšou rozsudek šabličkou do sněhu. Hleď, ortel mocných psán, co svět kudrlinkovým písmem. Pacholci bičují větýrek od řípu a bíjí moranou o dub i o lípu. Počkejte pro Boha, v rybníku škaredé někrve požerno a za psí sudoměř jde z bahna procesí a zpívá aleluja. Nikdo tě neslyší. A už ta smrt holka utíká potokem, bledá a ubohá, jak byla před rokem. Bledá a nebohá, jde jako na klíček, jak by kdo pod vodou přiklopil hrníček. Zavři a zabal na noc chléb, i chleba spí, když zhasnuto a pozbírány skrvavené nože. Spí, desatero lidských děl zvolám ti k pelesti, bys konce nedohnit. Kování koní, senosač, sčítání stát a těr a stříž by spát tě nechala desátá lidská bída. Kam pak asi pluje? Kde teď asi krouží? Mrtvá už nic neví, jen kdo živ se souží. Ještě hřinčí šable, ještě tiká buben. Dneska ještě březen, zítra už je duben. Vidí, že moře končí, dopluje až k němu. Spí, ve snu jak v moři, konec všemu zlému.
člověkem a andělem je jasný. Většina anděla je uvnitř a většina člověka je zvenčí. To jsou slova šestileté Ani, když se někdy říkalo myška, brepta nebo štístko. V 5 letech byla Anna absolutně přesvědčená o smyslu bytí, zná význam lásky a byla osobní pomocnicí a přítelkyní Pana Boha. Česti se stala teologem, matematikem, filozofem, básníkem a zahradníkem. Pokud jste jí položili otázku, vždy jste se dočkali odpovědi. Přiměřeném čase. Někdy se odpověď zpozdila o několik týdnů nebo měsíců, ale nakonec vždy přišla v pravý čas. Přímá, jednoduchá a mířící k jádru věci. Nedožila se 8 let, zemřela nešťastnou náhodou. Umřela s úsměvem na své nádherné tvářičce. Při umírání řekla, sadím se, že za tohle mě Pán Bůh vezme do nebe. A já se vsadím, že to také udělá. Znala jsem Anu jen asi 3,5 roku. Jsou lidé, kteří si činí nárok na slávu, že jako první obehnuli svět bez cizí pomoci, nebo vstoupili na měsíc, nebo za jiné chrabré skutky. Celý svět o takových lidech slyšel. O mne mnoho lidí neslyšel. Ale já mám také nárok na slávu, protože já jsem znala Anu. Pro mě představovala nejvyšší možný stupeň dobrodružství. Nešlo o žádné laciné poznání. Vyžadovalo to maximální nasazení. Neboť já jí poznala za podmínek, které stanovila ona. Tak, jak chtěla být poznána. Především zevnitř. Větší část mého anděla je uvnitř. A tímto způsobem jsem se jí učila znát. Svého prvního anděla. Od té doby jsem poznala ještě 2 další anděly. Ale to je jiný příběh. Nedobře lidem bez zpěvu. Tak Bůh v svých soudech mluvil. A lidem stvořil básníka a to mu věnoval. Co živ si neměj pokoje, jen o bolestech zvídej. A v naději vždy oklamán, svůj chléb jen v pláči jídej. Nech srdce na krev zderouti, ty na tu krev se dívej. A kdyby si měl, teď jsem to vážně zapomněl. Než bol tě to všechno... Končina! Ty miluj je a zpívej. Ten los nám pěvcům obecný. Svět zná jen naše zpěvy. Však co nás k zpěvu pohnulo, to žádný světě neví. Kdo v zlaté struny zahrát zná, jej ctěte víc než sebe. Neboť vás Bůh tak miloval, že poslal vám ho z nebe. Hrozné, když Bůh neúrodou a morem trestá přísně. Však ze všech hrozeb největší, když národ nemá písně. Ten národ ještě nezhynul, dokud mu věštec zpívá. Jeď píseň v nebi zrozena a ve smrť život vlívá. Do zlaté struny zahrát zná jej, zděte víc než sebe. Neboť vás Bůh tak miloval, že poslal vám ho z nebe. Hrozné, když Bůh neúrodou a morem trestá přísně. Však se všechno zebe největší, když národ nemá písně.
Nekamenujte proroky. Nepěvci jsou jen ptáci. Kdo hodil po něm kamenem, těm víc se nenavrací. Soud boží na se národ zve, jenž pěvce své ctít neví. A nejstrašnější kletbou jest, když Bůh odejmul zpěvy. Je v srdce pěvců nejčistší a všeho hněvu prosté. Co vám zpíval od srdce, to ve svém srdci noste. Kdo zlaté struny zahrát znáci, ty zpěve víc než sebe. Neboť vás te Bůh miloval, že se slal vám ho z nebe. Já jsem ten rytíř z pohádky, jež hrdě vyjel do světa. Abych tu panu viděl, jež jako růže vykvétá. O ní šla věst, kdo spatří ji, ten s chlebou prý to odnese. Buďže se v kámen promění, buďže mu srdce vyvese. I myslel jsem si u sebe, snad přeci někdo výmutý. A vyjel jsem, a za ten hřích teď, zpěváka jsem zaklopný. Mám já, pojď tě pokletný. Teď právě čas je k modlení. Měsíček vyšel nad lesy a čas můj minul k prodlení. Však ruce drahá nespínej, já k tebe neobemkni ty. A místo rukou srdce dvě k modlitbě budou sepnout. A ústa k ústům tiskním, z úst jedně k nás se modlit teď. Já v ústa vložím slova ti a k nebi tvůj je vyšlete. A bude naše modlitba tou nejčistší, věř obětí. Nad když se modlí anděla, jen v tom jsem obětí. Mladinký to zpěváček, což tak umlk z nenadání, oči se mu zalily, jak u vřelém s Bohem dání. Mnohý snad si pomyslí, bože, co ho asi rmoutí, tvář má hezkou mladinkou a zpěv mělo poslechnutí. Mladinka, hezká tvář, nedá srdci úlevu. Aby se i líbil zpěv, není vždycky do zpěvu.
živoucí důkaz folkloru, je to pravda, zítra Kačerika má svatbu a my děkujeme, že jste tak bedlivě poslouchali. Napoj mě, má milá. Napoj mě, má milá mého koníčka. Andulko Šafářová. Ho nenapojím, já se koně bojím. Husičky nemáš doma. Jsem malička, já ho nenapojím, já se koně bojím. Husy jsou věčmeně, Andulko, vyženě. Jsem malička, pod našima okny teče vodička. Vyženě je z ječmena ven. Napoj mě, má milá mého koníčka. Dřív, než bude bílý den. Já ho nenapojím. Já husarka malá. Podaj by vás čerti vzali. Mezi husarama. Vy mládenci. Kumpán je a já jenom sama. Kdyby bylo ještě těch husarů 200. Podaj by vás čerti vzali, vy mládenci. Já bych se jim postavila jako švarné děvče. Já bych tancovala jako švarné děvče. Husarka malá. Mezi husarama. Podaj by vás vy. Já do lesa nepojedu. Vysoký jalovec, vysoký jako já. Já do lesa nepůjdu. Přeskoč ho, má milá. Kdyby na mě hejný přišel, on by mě vzal sekeru. Já ho nepřeskočím, já se ráda točím. Sekera je za 2 zlatý a tu kurko za dolar. Přeskoč ho, má milá. Kdyby na mě hejný přišel, on by mě to všechno vzal. Já se ráda točím. Já do lesa nepojedu. A na tebe, šohajku. Já do lesa nepůjdu. Zapomenu musí. Neviděli jste tu mé panenky? Byla do lesa.
na malenky. Plavala husička po Dunaji. Neviděli jste tu mé panenky? Posádka se za ní kolébá. Šla do lesa, trávu žít. Mysliveček na ně čeká. Šla do lesa, byla busa. Že starou zastřelí mladý nechá. Zahodí to. Byla rosa, plavala husička po Dunaji. Neviděli jste tu mé panenky? Děkuji. Společný, prosím, nekomunika. Čtyři různé pohyby mají za úkol se spojit pohledem a vnitřním naladěním pro jeden pohyb. Tedy v jeden okamžik paní výběr. Nepospíchejte na sebe, spoustu času, přijmejte si klid. Bude rozhovor. Rozhovor dvou lidí, rozhovor dvou místí. A jak už to v životě bývá, někdy mluvíme za sebe, někdy mluvíme o sobě, někdy mluvíme o druhém. A taky tak ty písně budou, občas ty lidi budou občas říkat svoji píseň, občas píseň toho druhého. A jde nám o základní kontakt, setkání, o objevení tématu. Nepospíchejte na sebe. Holka modrooká. Kukačka kuká. Nesedávej u potoka. Holoubek vrká. Holoubek? U potoka? Vrká. Nesedávej tam, nesedávej tam! Vrká. Vrká, vrká. U potoka? Na zelenej olši. Holka modrooká, nesedávej na zelenej olši. Proč pak si myslíš, že jsem já nejhorší? Proč pak? Proč pak? V potoce je hastrmánek. Zatahá tě. Nejsem. Já nejsem. Šáteček, dej se. Já ti ho vyberu. Já ti ho vyberu. Abys měl bílej, až půjdeš k jinej. V sobotu k večeru. V sobotu k večeru? Holka modrooká, nesedávej u potoka. Holoubek vrká, kukačka kuká. Což pak si myslíš? Kukačka kuká! Kukačka! Kukačka. Vodník.
Mastrmánek tě zatahá za copánek. Já ti ji vyperu. Holoubek? Šáteček. Šáteček. Nejsem. Šáteček u potoka. Abys měl bílej. Až. Budeš jiný. Nesedávej to. Okolo. Dědečka. Okolo dědečka. Vzala jsem si dědečka. Okolo frýtku. Dědečka. Vyslyšíme. A na ní se zelená. A na ní se zelená. Zelená? Zelená. Dědečka. Vzala jsi zelená. Já ubohá zelená. Dědečka. Okolo. Okolo. Ničehož mě. Okolo. Zelená. Muzika. Hrála, břinkala. Muzika hrála, břinkala. No. Moje ze všech nejmilejší. Moje ze všech nejmilejší. Děbečka. Muziko nehne. Bože můj. Muziko nehne. Nebřínkej, dědečka. Božinku můj. Neplakej. Do nebe. Okolo frýtku. Do nebe. Okolo frýtku do nebe. Dědečka. Travečka. Okolo travička, okolo dědečka. Moje se všechny nejlepší. Bože můj. Já ubohá dědečka. Okolo frýtku. A na ní se zelená. A na ní se zelená. A na ní se zelená. Když jsem šel po ní, jedenkrát, dědečka, okolo, dědečka, okolo, vžinkala. Do nebe. Do nebe. Do nebe. Já ubohá dědečka. Ze všech nejmilejší. Ze všech nejmilejší. Dědečka. Dědečka nehraj. Dědečka, do nebe nehraj. Dědečka do nebe. Ještě jsme se dotkli takové drobnostky, která by mohla podpořit autorskou dramatiku takovou, a to analýzu symbolů. A tak jsme si udělali takovej malinký kousíček právě s tou analýzou.
plavala husička pod mé. Ano, toto je situace, která bývá obvyklá na každé vodní ploše i toku. My zde však máme konkrétně Dunaj, nebezpečný, mohutný vodní tok a na něm husičku, archetyp patrně všeobjímající lásky, možná dokonce snad matky, která v tomto nebezpečném prostoru se cítí zorientována, má ho takzvaně pod kontrolou. Obsádka se za ní kolébají. Patrně právě proto, že archetypální matka bývá symbolem péče a starostlivosti. To nám zde naznačuje její široká rodina. Právě ta housátka. Když se kolébají, tak je všechno v pořádku, je všechno v pohodě a v klidu. Mysliveček na ní čeká. Zde se nám však objevuje jistý zvrat. Jde o to, že se nám do situace dostává cosi zcela cizorodého a potenciálně nebezpečného, protože když si představíme myslivce, myslivečka, je to, jaksi, je to zřejmé, jedná se o muže a navíc muže se zbraní. Že starou zastřelí mladý nechá. No a dostáváme se do velmi těžké situace, zvlášť pro starou, zkušenou personu, která se zde dovídá, že se blíží doba, kdy už bude patrně téměř zbytečná. Hmm.
stála vrba košatá, na ní koza rohatá. Kousek za naší vesnicí to bývalo. No, nebylo to moc daleko, máš pravdu. Co by kamenem? Co by dvěma kameny dohodil? Dvěma. To silnější. Co by někdo silnější dvěma kameny dohodil? Vrba košatá, to se tak říká, ale ono to bylo spíš takové roš. Takové vrba. Oj, vrba. Na něm, ta koza. Rohatá. Rohatá koza. Koza možná, už nevím. To jsme úplně jako neskoumali tak dopodrobně. Něco rohaté. Tak potravný tohle. Koza rohatá. Hlavně ona tam jenom nestála, ona tam vydává takový jako nekozí zvuky. To nás potřebovalo úplně nejvíc. Kdyby jako mečela, no tak koza na vrbě, je to divný, ale aspoň není. Hlavně my jsme teda, jak jsme říkali, jako dvěma kameny, co by někdo dohodil, ale přeci jenom jako tam se to nese na té vesnici mezi těma lesama a všechno. Takže ona, když tam tak jako postávala a teď tam tak divně jako hýkala, tak se to prostě jako příšerně neslo. Hýkalo, nebylo to strašný, jako spát se to nedalo? Jíst se to nedalo. A muziku? To nešlo? To každý hrubák, to ten rytmus nenešel. To je pravda, my jsme to zkoušeli, protože když to člověk nějakou dobu jako má tam zažitý, tak už zkouší všechno jako do toho rytmu vařit, do toho rytmu se oblíkat vlastně a nešlo to. Ne. To bylo tak nepředstavitelně strašný. To, co nám teda vrtalo hlavou, bylo, já nevím, jo, ale prostě, jako kde se tam ta koza vzala, že? No, to nám teda nebylo úplně jasný. My jsme vlastně tam jako jezdili na chalupu jenom v létě a jednou jsme tam totiž jednou přijeli a ta koza tam prostě byla, jo? Prostě byla na chalupě. A hýkala, ano. A nikdo jako nebyl, vlastně my jsme měli pocit, že jsme jediný, kdo ji vidí. My jsme neustále dělali nějaké narážky na to. Když byla nějaká muzika, nějaká slavnost, tak jsme prostě jako dobrý den, prostě jako tam byli jste se nedávno třeba projít tam vzadu, nebo někde byli jste u lesa teďko. Že jo, snažili jsme se jako na to upozornit. A oni se tvářili jako nic. Oni dělali jako nic. No? A přitom to hýkání bylo tak nesnesitelné. Jako my jsme tam i jako viděli lidi, že tam chodí, ale my, jako nám přišlo úplně zvláštní, že ty lidi tam prostě šli si jako roztáhnout dechu na piknik, prostě si ji rozložili skoro pod tou vrbou a teď si tam prostě jako sedli, dělali si to hezký s tím vínkem a vedle nich ta koza na té vrbě prostě hýká. A nic. Prostě úplně jako... Tak jsme si říkali, tak já nechtěla jsem být tak explicitní, říkám jako, nezdá se vám tak něco podivného. Takhle rukávce a dali jsme je cigánce.
To zní jako takový standardní zážitek. Když se procházíte v jiném století, v jiném místě než zde. Ale ono to bylo dnes. Tak, takže si představte, že my jsme se dneska sem přikvačili s těmi honosnými rukávci, abychom tady ukázali tu parádu. Dnešní slavnostní večer. A ejhle, když tu náhle, proti nám, cigána. Já s tím jako nemám žádný problém. To je v pohodě, že jo? Ne, opravdu, nemáš. Děkuji, já nechci vypadat blbě, protože tady ty lidi mě vidí po první životě. Já si nic nemyslím. Neboj. Pohodě. Ale já s tím problém právě trochu měla. A ona se nestala. Pěšná, eterická bíla. No ne, tak počkej, nepřeháním zase. Já vlastně nemám nic proti cikánům. Ale... Právě chtěla říct, že mám ráda ty rukávce. A měla jsem je ráda. Teda, měla jsem já rukávce. Já se ti za to pak hodně omlouvám. Proč si jí je nabízela? Když to tak vypadala, že jako by něco potřebovala na sebe. Potřebovala na sebe. Tak jako v podprdě se prochází. No právě, že ne. No tak ti jako v podprdě řeknu, ale prosím tě, vem si na sebe aspoň ty ruka. Však jsi si nevšimla, že šla zrovna z bazén. Že to byly plavky. Jsem ti to povídala. Nesmíš všemu věřit, co vidíš. No. Postavil jsem sněhuláka na ledu. Takový. Tak já ti nechám se ospravedlnit, proč byl takhle malinký. Já jsem doufal, že to jakoby řekneme až později, těbo. Šlo o krásu. Dobře, to máš pravdu, že byl opravdu takovej vymazlený. No ale tak, aby jsme začali, tak jsme šli na led, zima, přesně, leden. Leden, rukavice jsme měli, protože bylo tak minus 20 asi. Jo, jestli si to ještě pamatujete, jak to bylo asi tak před půl rokem. Prostě v podstatě člověk jako dechne a když to jde proti větru, tak se úplně to dostane na to obočí. Zima byla a... No a ty jsi říkala, a se tak nudím.
A takže jsem se nudila, tak co máme dělat pořád u PC, že jo? Když jsme na chatě, že jo, zimní prázdniny, tak dostáváme úkoly, ale tak proč bychom je měli dělat, že jo? Takže jsme šli prostě na ten let. No a... A já jsem si říkal, tak si uděláme takovou pěknou společnou kreativní chvilku. Tak jsem začala tancovat na tom ledě. Ona tancuje na ledě. Hezky. No ale ona ví, že to nesnáším a začne tancovat na ledě. Co kdybychom dělali něco, co baví nás oba, jsem říkal. Dobře. A... Tak postavíme sněhuláka. Postavili sněhuláka. A teďka se dostáváme do toho. Teď začal ten problém, jo? Totiž byla soutěž. A totiž byla soutěž, kdo postaví hezčího sněhuláka. To jsem navrhla já, protože jsem živá zase z toho tancování. Vždycky všechno musí být soutěž, ale dobře. Přistoupil jsem. Já budu mít větší kouli, řekl jsem. A začal jsem nahrnovat ten sníh všude kolem sebe. No, přivedl se vítr, celý to rozfoukal. Já tady taky to čekala. A... No a teď jsem nevěděl, co mám říct na to. Nevěděl jsem, co mám dělat. Ty se přesně takhle na mě koukala. Tak se na to vždycky takhle koukám, promiň, ale ty jsi fakt nabehla tady, že se snažíš ten se teďka ty ho jako uplácáš, jenže ho pořádně jako neutvrdíš, aby se tady rozházel všude. Přesně tohle řekla. A hodila jsem na tím kouli, malou. Takhle. Ledovou, ještě kečnu. No. A s jedním okem si postavte sněhuláka. To byl asi ten problém. Tak. Tak. Asi mohli zkusit i s vaší přející pozorností a myslím, že jsme si seminář společně hezky užili a bylo nám tady sobotce. Sport.
Thank you.